Pátek 22. března si mateřské centrum Bejbáček pro děti připravilo noc s Andrzénem. Celostátní akce, která se každý rok koná v knihovnách, školách a volnočasových centrech, nechyběla ani v Bejbáčku, kde si děti mohly užít spoustu zábavy a čtení. Je to mezinárodní akce, která se vlastně koná po celé Evropě a nejenom v Evropě. Vždy je vybráno nějaké téma. My z těch témat, které vlastně nám nabídli, jsme si vybrali 100 let od narození Eduarda Petišky, což je autor mimo jiné Krtečka, který vlastně tady nás provází v Bejbáčku, je tu i na oknech, takže pro děti prima téma. A proto jsme si pro ně připravili vlastně program. Ať to jsou nějaké tvořivé soutěže, ať to jsou soutěže sportovního rázu, a teď vlastně děti za mnou vyplňují svoje kvízy. Byli rozděleni i do družstev, aby si mohli, protože jsou některé děti, které lépe čtou, které ještě nečtou, takže aby se mohli zapojit všichni, aby to pro ně nebylo nějak handicapováno, jakože něco ještě nezvládají. Každopádně děti si to moc užívají. Po tady tomto vlastně budeme večeřet. Po večeři nachystáme naše postýlky, což jsou spacáčky, karimatky. Až budeme všichni v pyžámkách nachystaní, tak si budeme ještě číst a potom promítat pohádku večerní. Po večeři, potom po spinkání a ráno vlastně už máme připravený další program. Samozřejmě rozcvička a kreativní dílničky, jako tak, aby si mohli děti ještě něco odnést na památku. No a potom vyhodnocení a spousta odměn. Mimo jiné jsme dostali odměny od města, takže doufám, že si dětem všechno bude líbit. A děti, které tady u nás přespávají, někteří jsou tu poprvé, někteří už jsou tu po druhé, po třetí. Jsou tu především starší sourozenci, ale máme tady dneska i mladší, kterým jsou 3-4 roky. To myslím, že to zvládnou všichni. Děti, které tady na přespání máme, jsou především děti, které u nás vyrostly. Znají nás jako tety, my je známe vlastně od mimineček a vlastně celý ten svůj dětský život tady prožívali s námi a my s nimi. Takže tady vidíme, jak nám brstou, a stále jsme rádi, že se nám vrací i jako školáci. Při této příležitosti Centrum pro děti navštívil i první místostarosta Petr Stuchlík. Strašně rád podporuji veškeré akce v Bejbáčku, protože to rozvíjí vývoj dětí, kteří nesedí aspoň po řadu těch internetů, ale fungují spolu. A já si zároveň i natrénuju, až budu mít vnoučata, jak s dětmi fungovat. Tady mi máte, volá Krček, právě dolezl ze své hromádky. Těch pokladů, co jsem našel v zemi, kuličku, hřebík, knoflík i zrcátko. Ale kam je dám? Co to tu visí na šňůře? Kalhotky s kapsami, ty jsou hezké. Co by se všechno do kapes vešlo? Myško, milá Myško, nevíš, kde bych takové kalhotky dostal? Nevím, řekla Myška. Ale možná, že by ti poradili tamhle ty modré kytičky. Tušním tématem byl Krteček v kalhotkách a četl jsem celou pohádku. Zatím neumím měnit ty hlasy, to se naučím příště. Na dětech bylo vidět nadšení a radost z celého připraveného programu. Co tě tady třeba nejvíce bavilo? Hrát se Šimčou a se Tereškou. Jak se ti to dneska tady líbí? Dobře, už jsem tady byla minule a líbilo se mi to. Už jsi někdy přečetla nějakou knihu úplně sama? Ano, přečetla a byla o koníkovi, jak se zasazuje, a je moc krásná a četla jsem ji v noci. Ano, a moc se mi líbila a byla o zajíčkovi, jak dostal rýč a různé další příběhy. A maminka s tatínkem ti čtou před spaním? Ano. Tak já už jsem četl hodně knih. Teďka zrovna čtu Karlík a Továrna na čokoládu a předtím jsem si přešetl Já a můj dinosaurus. Pak už zbývalo jen rozbalit spacák, nezapomenout plyšáka a vyspat se v Bejbáčku do Růžova. Redakce a Monika Ociepková, internetová televize Orlová.